Zdravíme všechny seniory z domova Máj v Českých Budějovicích. Jak jsme slíbili, tak činíme a posíláme vánoční pozdrav. Jsme rádi, že jsme u vás mohli v létě být a těšíme se, že minimálně v příštím roce naši návštěvu zopakujeme. Nicméně teď s příchodem adventu bychom rádi popřáli krásné Vánoce. Přejeme vám, abyste pod stromečkem našli ty nejkrásnější dárky. Zdraví a radost ze života. A dovolte nám, abychom vás popřáli do nového roku jen to zdraví. Na zdraví! Na zdraví!